Čau všichni, tady Amaterasu. Možná si říkáte, proč zase natáčím video o hře, kterou už všichni dávno hráli a která nikoho nezajímá. Za prvý jste u mě na kanále, zvykněte si na to, protože takhle to tady prostě chodí. A za druhý, už je to nějakou chvíli, co jsem tu hru dohrála a doteď myslím na to, jak strašně se mnou emočně zacloumala a od té doby to ještě žádná hra nedokázala. Takže občas přemýšlím nad tím, proč zrovna Red Dead Redemption 2 to dokázal a teď o tom dělám video, protože prostě proč ne. Dnešní video nebude úplně o hře jako takový, bude to spíš o postavě Artura, která je pro tu hru tak trochu důležitá. A ačkoliv vám nebudu vyprávět příběh hry úplně do hloubky, takže pokud jste hru nehráli, tak nevím, jestli vám tohle video něco dá. Ale zároveň tady bude dost spoilerů na to, abyste to stejně nechtěli vidět, pokud jste tu hru nehráli. Jinými slovy, pokud jste to nehráli, co tady děláte? Běžte si to zahrát a pak se sem vraťte. Artur je postava, která vám ze začátku nedá moc důvodu si ji oblíbit, aspoň tak tomu bylo u mě. Je to hrubián, moc nevychází ani s ostatními členy party a jedním z prvních úkolů, který dostanete, je jít vybírat dluhy od chudých lidí. A když říkám vybírat dluhy, tak tím myslím to, že z nich ty peníze prostě vymlátíte. S Arturem se budete dostávat do rvaček, budete takový cynický, negativní a obecně to prostě není postava, do který byste se okamžitě zamilovali. Potom ale s Arturem zažijete spoustu dobrodružství. Při některých vás možná bude štvát a u jiných si ho zase docela oblíbíte. A tohle vlastně můžete utvářet i sami, protože v určitých chvílích vám hra dává na výběr, jak se zachováte, jestli budete hodní, nebo to spíš vyřešíte nějakou hrubou silou. A na základě toho se vlastně vyvíjí i vaše reputace nebo čest, kterou ve hře získáváte. Z Artura tak můžete vytvářet takovýho typického zlýho banditu, který všechno řeší pěstma, anebo to naopak může být v jádru docela dobrák. A pokud půjdete touhle druhou cestou, tak to, o čem mluvím v tomhle videu, pro vás bude ještě takový mnohem silnější. Jednak proto, že si k němu utvoříte silnější pouto, ale jednak i proto, že tím vy osobně přispíváte k jeho růstu a k jeho vývoji. Začnete mu fandit a budete chtít, aby se z něj stal lepší člověk a aby se možná i dal zpátky dohromady se svojí bývalou snoubenkou Mary, se kterou se teď náhodou zase po dlouhé době potkali. Zkrátka budete chtít, aby Artur začal nový, lepší a šťastnější život. Ale samozřejmě známe hry, takže všichni víme, že takhle to nepůjde. V určitém bodě hry se Artur nakazí tuberkulózou, což v tehdejší době nebylo úplně něco, co byste jakkoliv snadno rozchodili a pravděpodobně vás čeká smrt. What is it? It's not good news. I guess that. You got tuberculosis. Really sorry for you, son. It's a hell of a thing. What do you mean? You're real sick. It's a progressive disease, and you'll be. Now the best thing is rest and getting somewhere warm and dry and taking it easy. Now. Touhle dobou už k Arturovi jako k postavě pravděpodobně máte silný vztah, protože jste spolu procestovali kus světa a strávili jste spolu nespočet hodin. Jenomže odteď vám tíkají pomyslné hodiny a Artur se na každém kroku dívá smrti do očí. A tím myslím víc než obvykle, protože jakožto psanci se pravděpodobně smrti do očí díváte poměrně běžně, ale teď je to takový trochu jistější a víte, že už vám opravdu běží ten čas. Na sklonku života teď Artur navíc přemýšlí nad svým životem, zpytuje svědomí a přemýšlí nad tím, jak se k lidem choval. Paradoxem je, že zatímco sám sebe Artur vnímá jako docela špatného člověka, tak většina těch, který na svých cestách potkal, to vidí tak trochu jinak. What's wrong? I'm dying, sister. Okay. Yeah, I got TB. I got it. Beating a man to death for a few bucks. I've lived a bad life, sister. We've all lived bad lives, Mr. Morgan. We all sin. But I know you. You don't know me. Forgive me, but that's the problem. You don't know you. What do you mean? I don't know, but whenever we happen to meet, you're always helping people and smiling. Be grateful that for the first time, you see your life clearly. Sure. Perhaps you could help somebody. Helping makes you really happy. But
I still don't believe in nothing. Often neither do I. But then I meet someone like you, and everything makes sense. You're too smart for me, sister. I guess I'm afraid. Tenhle emoční nátlak na nás jako na hráče působí naprosto dokonale, protože čím víc nás ostatní přesvědčují o tom, že jsme jako Arthur dobří, tak tím víc samozřejmě Arthurovi přejeme, aby přežil a aby mohl začít žít znovu líp, lepší život, šťastnější, spokojenější. A ačkoliv by se mohlo zdát, že teď už je konec jasně nalinkovaný a nemá vlastně ani smysl ve hře pokračovat, tak to určitě nevzdávejte, protože hra vás překvapí. Konec se hodně liší podle toho, jestli máte vysokou nebo nízkou čest, respektive jestli máte dobrou nebo špatnou reputaci. A já měla hodnýho autora. Ne autora, Arthura. Měla jsem hodnýho Arthura. Takže já budu mluvit hlavně o tomhle konci. Ačkoliv se vy jako Arthur už šťastného konce nedočkáte, tak ho aspoň pomůžete dosáhnout někomu jinému. A ten někdo je John Marston a Abigail. A pokud jste hráli Red Dead Redemption 1, tak moc dobře víte, kdo je John Marston. Během zoufalý přestřelky s Mikou Bellem každopádně dojdete k jednomu z nejsilnějších herních okamžiků vůbec. Come on, brother. Let's go. Give me a second. Come on. Push, Arthur. Jo, jde o koně. Víte co? Já ani nemám ráda koně. Moc mě nezajímají, nikdy mě extra nebrali, ale můj ty moulo, tahle scéna. Váš kůň s váma prožil celou hru. Možná to teda bylo několik různých koní, pokud jste je jako já občas nechali omylem stát někde na kolejích a prostě tam tak jako stáli, když jel vlak. Pro dobro tohohle videa pojďme předstírat, že máte jednoho koně dlouhou dobu. Možná máte toho, kterýho jste získali hned na začátku hry, možná jste nějakýho koupili za těžce ukradený peníze, a nebo ho odchytili v divočině. A nebo, a to je asi nejsmutnější, máte Buella. Koně, kterýho vám odkázal Hamish. Hamish je starý, hodnej pán, se kterým jste navázali takový podivný přátelství, a nejradši ze všeho byste s ním seděli někde u krbu, popíjeli hrnek kaka a poslouchali příběh o jeho životě. Místo toho se musíte dívat, jak Hamish umírá a odkazuje vám svého milovaného koně Buella. Ať tak nebo tak, hra s vámi celou dobu ukázkově manipulovala, když vás nutila si s vaším koněm celou dobu upevňovat pouto a dokonce vám za to může dát i achievement, pokud ho upevníte úplně nejvíc. No! You know how hard I worked for that horse? Váš kůň vám navíc nesčetinkrát zachránil život, včetně toho jednoho questu, kde už to vypadalo, že je s Arthurem amen. Projeli jste spolu svět křížem krážem, odvezli hledané lupiče na policii a kdykoliv jste zahvízdali, byl tu pro vás. A teď na sklonku vlastního života uprostřed nepřátelských střel sledujete, jak tenhle kůň padá k zemi a vy uprostřed té vřavy prostě kleknete a poděkujete mu za všechno, co pro vás udělal. Pokud jste se u tohohle nerozbrečeli jako malá holka, tak už fakt nevím u čeho. Prostě Arthur, bídák Arthur, který mlátil chudáky pro pár šupů a teď za to umírá. Bídák Arthur, se kterým jste se milionkrát dostali do rvačky a nikdy jste s nikým neměli žádný extra pevný vztah, si teď uprostřed přestřelky klekne k milovanému zvířeti a poděkuje mu. Jestli tohle není silný okamžik, tak mi proboha řekněte, co je pro vás silný okamžik. Přes závoj slz pak jenom těžko sledujete další vývoj hry, ale pokud jste měli stejný konec jako já, tak umíráte s výhledem na východ slunce a svědomím, že jste někomu pomohli začít nový život. Kdybych to měla shrnout, tak celý vývoj Arthurovy postavy je naprosto mistrná manipulace a ve výsledku je to i vcelku průhledný. Začnete s nemoc sympatickou postavou, která se postupně transformuje, a když už jste si jistí, že ho hráč má dostatečně rád, tak ho zabijte. Ale ne moc rychle. Nechte ho umírat pomalu a dlouho, aby s ním hráč musel strávit ještě hodně času a měl čas začít Arthurovi fandit ještě víc. Přidejte k tomu ještě pár NPCček, kterým pomůžete a který se vás snaží přesvědčit o tom, kolik je ve vás dobra, jenom aby pocit marnosti z nadcházející smrti byl ještě větší. A nakonec, těsně než umře Arthur, zabijte jeho věrného koně. Nevím jak vy, ale já jsem to Rockstaru sežrala i s navijákem a vůbec se za to nestydím.
Protože si myslím, že takhle přesně má vypadat character development a že přesně takhle mají umírat postavy. Jako vždycky dejte v komentářích vědět, jak ta hra působila na vás, jestli jste to prožívali stejně jako já, nebo jste bezcitní zrůdy. A pokud máte tip na nějaký další hry, které s váma takhle spolehlivě zacloumají, tak mi je napište, já to ráda oskouším. A jako vždycky díky za sledování, mějte se krásně a čau!